Dámy a pánové, naším dalším hostem je Matyáš Hložek. Večer. Dobrý večer. Luci, jak se vám líbí Matyáš? Pěknej. A tatínek se mi líbí, jeho. Ne, já se ptám na Matyáše teď. Pěknej kluk. Jo? No. Můžete dát také hlavu vedle mě? No. Berete nás takový, jaký jsme? Ale vzhledem k tomu, že Matyáš, vlastně, jak jsem se dozvěděla, je s věkem velmi blízko mému synovi, tak koukám víc na vás. No, tak... Je vidět, že jako se umíte zamyslet někdy dobře. Ale Matyáš nejen, že je o fous mladší než já, ale on vyhrál, on je vlastně nejhezčí muž. Na světě. No na světě ještě ne, v Česku jenom ne. V Česku. V Česku a teď pojede na tu... Světovou soutěž. A zároveň je ale synem Stanislava Hloška. Toho tady máme. Kde pak ho máme? Tady pojďte sem, tatínku, na chvíli, pojďte. Stanislav Hlošek. Dobrý večer. Ahoj. Ten by mohl vyprávět, když holky ze všech školek z nich šílely. To byla ještě pedofilie povolená. Já jsem vyprávěla, jak jsme na základce chodili do parku s kazeťákem a poslouchali jsme tam holky z naší školky. No, právě. To by byl dlouhý pořad, ale... Dlouhý pořad, no. Ale, prosím vás, nemáte pocit teda jako určitý pýchy teďko, když máte nejhezčího syna v republice? No, takhle, já jsem nesoutěžil. Tak, to měl kliku. No, já se nikam necpu, jo. Jsem pokornej, skromnej, český takovej. No, ale vy jste vyhrál. Vyhrál. No, nebuďte nafoukaný jako klidně. Vy pracujete jako nějaký osobní trenér, nebo co jsem koupil? Jo, fitness trenér, no. A co trénujete? Trénuju lidi ve fitku. Ve fitku? No. Učím je vlastně, jak správně cvičit. Prosím vás, jak on se k tomu dostal, k tomuhletomu? Tak od malička vlastně Maty byl vedený k tomu, že dělá všechno. Jo. Že ten osud si ho někam potom zařadí, takže... Chodil do gymnastiky, pak tancoval, hrál hokej, fotbal, co jsi to ještě dělal? Jo. Všechno. Hrál na piano. Dobře, už jste si všiml, jako když byl malý, že byl takový hezčí než ostatní, nebo? Ne, on byl. Že jste koukal, tamhle je, jasně ho vidím. Ne, tak to bylo tak, že on byl od malička strašně hodnej, strašně milej. Jo. A manželka ho vždycky oblíkla, že byl kluk jak z cukru, jo? Protože když třeba jsme chodili v centru Prahy, tak nevím proč, ale Japonci si ho fotili a prostě... Opravdu, on už byl odmala takhle hezký, jako... Odmala byl hezký, byl sice trošku měl jako... Měl jsem tváře, no, lehce. Cože? Lehký tvářičky jsem měl, ale... Lehký tváře? No, jako, ale... Vždycky měl hezký úsměv. Já vůbec tady... Mně jasně přijde tak krásný, já nevím, čím to je. Tak já jsem dřív, když jsem byl mladší, tak jsem měl samý. Všichni mý kamarádi byli prostě taký fešáci, všichni byli hezčí než já. Zas, jak byli hezčí než vy? Jak jste na to přišel? Tak myslel jsem si to. Myslel, no. Já jsem si právě říkal, že si to jenom myslím. Tak jste si to myslel a pak jste zjistil, že na tom nejste tak špatně, že jo? Tak postupem času nějak jsem vyrost, možná je trošku zmužněl a... My tady máme nějaký fotografie, kdy jste byl ještě takhle menší, tady se můžeme podívat. Takhle jsem vypadal taky v jednom období. To měl dobrý základ. Já jsem říkal, že jsem měl trošku tváře, no. Malinko. No ne, tak ale... Ale tak. Byl jsem, no tak... tady vypadáte dobře, no tak dobře tady živený. Taky, jo, tak, ale to není zase tak... Dobře živený a druhá pravda je, já v tomhle věku u dětí, jakože by byli voškliví vyloženě, no to si neumím představit, jak by vypadali, že jo? Že jo. No. No. Tak to jsou všechny skýno. Tady už jste starší trošku, tady máte klobouček krásně. No, taky pěkný. Jo, tohle je moc. Ale tady už si jdete do podoby pomalu. To jste ještě netušil, že budete nejhezčí. To jsem opravdu netušil. No, tady to je tatínek, že jo? No, to si pamatuju. To jste slyšel někdy o tom, co tady tatínek vyváděl s holčičkama z naší školky? No, to jsem se dozvěděl o školce. No. Yeah. Tu desku máme. No. Tohle máme doma. Po období? Je vzácná deska. To bylo období, to tady úplně zvrhlo celou zemi. To jako, tohle tady dělali a všichni to po nich napodobovali a holky z toho byly úplně nemocný. No, už vám o tom vyprávěl pan otec? Občas něco, jo. A málo. Něco málo. Mm. Ono se to úplně vyprávět asi nedá. Nedá. To se nedá sdělit. Já jsem zvědav, jak to bude se školou, protože dělá ještě vysokou školu. A co studujete? Studuju manažerský studia. Manažerský studia? Takže budu asi manažer něčeho, možná. A víte, že mě to napadlo? To ne, tak já vždycky řeknu, že studuju manažerský studia, no a co z vás bude? No tak jako manažer. No, já jsem se neptal, já jsem si rovnou říkal, s něj bude asi manažer. No, tak uvidíme čeho teda. No, to je jedno. Hlavně, když vás to bude bavit. To je pravda. A těšit, jak říká tamhle Lucie, když vás to bude těšit a to, tak to bude hlavní. No ale tohle to byste jako manažer mohl využít taky. To je pravda. Dalo by se to skloubit. Bejt v něčem první jako... Ať už objektivně nebo neregulérně, o to už je jedno. Tak to je výhoda, ne? Přednost. Manažerská. No nevím. No jak nevím, jako... Manažerský pozice, jako... Co? Jak by se to dalo využít? Se ptáte vy mě? No. Děláte manažerský studia a ptáte se mě? No ne, jak tak... máte využít toho, že jste jednička? No, jednička v tomhletom odvětví, jako. No to je jedno. Většina lidí není jednička v žádném odvětví. To je pravda. Ale chovají se tak. Jste minimálně na rok nejhezčí teďko. Teda třeba ne, ale štempel na to máte vy. Jo, no. Je to tam, že jo, prostě. No, tak tam je porota. Kolik tam bylo porodců? 98. 98, tak to, o čem se budeme bavit tady? Jsem vyhrál 98, jsem nejhezčí. Tak ale byste to měl manažersky využít. O tom jste začal přemýšlet až teď, koukám. No. Když byste přišel zanedbanej, tak... Ale hezký. Ale hezký. Ale hezký. No ne, a už to jako osobní trenér, tak doteďka děláte osobního trenéra, tak je přece rozdíl, jestli mám osobního trenéra, anebo jestli mám nejhezčího osobního. No tak jo, tak v tomhle tom to jako poznávám, to je jasný. Jo? Jak? Tak jako... Takhle vy trénujete i ženy? Já, no, trénuju převážně ženy. Aha. Já nevím proč. Já vůbec, prostě... já jsem tak blbej, že když řeknete trenér, tak mě žena vůbec nenapadne. Trenér, trenažér, muž, já nevím proč. Já nevím proč, ale já mám fakt jenom ženský. Ne, to já chápu. A to je, já vůbec nevím, proč byste trénoval chlapy, jsem tak blbej. No jo, tak to bude mít výborný dopad. Jo, tak... To byste si měl dát dokonce i značku na ten rok, u Krasotína nebo něco takového. No, hned bych tam přirazil cenu trošku. Cenu, no jasně, ale... Co ale? Zvednout jí, ne, trošku. No přece se nezlevníte. Tak to ne, jsem hezký, tak půjdu s cenou dolů. No to ne, to vůbec ne, jako to v žádným... Naopak, tam bych dal cenu, DPH plus krása. DPH a 10% nádhera. Za krásu se platí, že jo? No platí. No právě. Za krásu se platí, no. To mi vždycky říkali, za krásu se platí. No, proto já byl skoro bez peněz, ale... Řekne drahý, tak řekněte, tak si jdi k nějakému Vošklivkovi, ale... Ten to má o půlku levnější. No, já tě trénuju, můžeš si mě přitom zdarma prohlížet. No. Kolik trénujete žen za den takhle? V průměru. Já nevím, tak kdy? Tak jako 4-5. 4-5? No jak dlouho? Jednu. Hodinu. Hodinu. No to byste mohl přidat. Až 8. Jako hodinu až 8? Ne, 8 žen. Ale spíš bych dělal 16 žen půl hodiny. V podstatě takový, ahoj, jsi pěkná, já taky, měj se, tady máš fakturu a... Já bych to rozdělil teďko. Nejen trénink, ale setkání. Setkání by bylo levnější. Konzultace. Ne, žádný konzultace, setkání. Na konzultaci ona bude něco říkat a bude chtít, abyste odpovídal. A když jdu za krasotínem, tak se bude jenom koukat. Čili setkání zaplatí, ona mě ji půjde, nebudu to dělat, já budu se v salonku na koukačku, pustěj, ona se mě bude dívat, já budu takhle jako klimbat, další, to bude na dyšce. Může mít konzultaci a vrchol je trénink. A na ten většina nebude mít. Ten bude drahý jako pes. To je pravda. Ale to není vůbec špatný nápad. Já vím, ale to tady říkám někomu, kdo dělá manažerský studie. A do toho bych ještě pustil holky školky a to... To už by se nedoplatili. Holka přijde s babičkou, to si koupí DVDčko s tátou. No, a biznis je na světě. Co? Biznis je na světě. Vidíš to? No máte rok, no to teda. Děkuji za nápad, no. Já myslím, že byste měli jít skoro domů, ještě to tu chvíli vydržte, ale... No a když jste zpíval na soutěži, tak nám taky zaspíváte tady. Jo, zaspívám, jestli chcete, tak jo. No my budeme velmi rádi a nás těší, že tady ještě zaspíváte víceméně zdarma. To musí být super palba, když bych chtěla zpěv. No ježišmarja, tak to už... A až po 16. hodině. To je pravda, že dopoledne se nespívá, že? Ne, to já nemá hlasivka dole. No, právě. Podvečer a to... se musí říct, mezi 16. a 18. oni se tam rvou do těch 2 hodin, tím je tam přetlak poptávky, takže jdete s cenou nahoru. Když tam dáte 5 hodin, tak to jako ono se to tak rozflákne, ale 2 hodiny maximálně už se tam narvou a zvednete cenu a jenom 2krát týdně. A kolik písniček? 1, 2, ne, max? To uděláme po show, to celý připravíme. Matyáš Hložek! Písničku si můžete objednat na našich webových stránkách krasotin.kraus.cz.